cestující. Tento vlak je bez průvodčího. Předem zakoupenou jízdenku označte v označovači nebo si jízdenku zakupte v jízdenkovém automatu. Tento vlak je bez průvodčího. Předem zakoupenou jízdenku označte v označovači nebo si jízdenku zakupte v jízdenkovém automatu.
vlak je bez průvodčího. Předem zakoupenou jízdenku označte v označovači nebo si jízdenku zakupte v jízdenkovém automatu. Prosíme, vystupujte.